Dobrý den, dneska vás vítám u další hodiny programování CNC strojů. Dneska se budeme zabývat tvorbou kapes a zopakujeme si ještě polodrážku a vrtání skrz. V podstatě dneska si připravíme dílec, který bude odpovídat přibližně tomu, jako kdybychom dělali nějaká dvířka do kuchyňské linky. Teď vám tady ukážu obrázek, vlastně, jak to bude vypadat. Takže celkově potom dílec bude vypadat takovýmhle způsobem, kdy vidíte polodrážku, tady vidíte kapsy a tady máme nějaké díry na úchytku. Začneme tedy ve woodwopu, zadáme zase rozměry dílec, máme o rozměrech 715, 380 a 18. Důležité je si taky všimnout to, že já s tím dílcem pracuji. I přesto, že ten dílec je na výšku, jak jsem ukazoval na obrázku, tak ve woodwopu je vždycky lepší pracovat na ležato, protože my to zde nemáme zobrazený, ale v tomto místě je jeden kolík a tady jsou na stroji dva kolíky kvůli zachycení dílce a je vždycky lepší, když ten dílec je takhle na ležato. Tak, teď se ještě nastavím nadmíru, která je 2 mm a 5 mm. Zde si vycentruju 1 a 2 a půl. Nastavím si obrys dílce standardně přes proměnné, takže čára LB, 0B a 0,0. Dalším krokem, jak postupovat, je pochopitelně udělat obrys dílce. Najdu si tedy na frézu, vyberu si vertikální frézu, zde si vyberu místo startu na počátečním bodě, fréza mi objede celý dílec dokola. Teď ještě musím samozřejmě frézu správně nastavit, takže si dám frézování tak, aby byla fréza okolo dílce a podle toho, jaký nástroj použiju, to si zjistím zde, tak si můžu zvolit hloubku frézování. Standardně, když nám to fréza dovolí, tak dáváme nějakých třeba 5 mm, aby jsme stále dokola netupili pouze špičku. Tak, to je první krok. Druhým krokem je vyvrtat díry pro úchytky. V tomhle případě máme nějakou tyčovitou úchytku, která má dva vstupy do dílce. Máme přímo danou rozteč té úchytky, která má vzdálenost mezi těma šroubama 225 mm. A vím, že u té úchytky máme potřebu udělat díru pětku. Jo, tohle ty informace získáte vždycky z toho kování. Nemůžete připravovat něco na kování, když to kování fyzicky nemáte, protože pak by ten dílec třeba tomu nemusel odpovídat. Takže já si vezmu vrtání, dám vrtání vertikální, takže do plochy. Já opět standardně používám radši vrtání od středu. Takže co se týká Y, tak si to dám do B lomeno dvěma, abych byl v půlce. A budu brát to, že vršek toho dílce je zde. A já tu úchytku budu chtít dát nějakou vzdálenost od vrchu. A se zákazníkem jsme se dohodli, že ty úchytky budou 150 mm od kraje. A samozřejmě to musím dát L minus 150, abych byl tady. Jo? Byl to požadavek zákazníka. My jsme se na tom nějak dohodli. Tak zde si dám, abych vrtal skrz, pomalu, rychle, pomalu skrz. Nastavím si dvě díry do vrtání a orotuju si
Teď si nastavím rozteč. Nastavím si vrtání 5 mm a rozteč těch dvou dír nastavím podle kování na 225 mm. Aby to dobře samozřejmě sedělo, ještě musím vrtání orotovat o 90 stupňů. Mám připraveno vrtání. Zase bych si určitě měl zkontrolovat, zda jsem to udělal správně, proto si změním pozici pohledu. Vidím, že vrtám skrz a protože jsem vybral vrtání u vrtání skrz, pomalu, rychle, pomalu skrz, tak bych tím měl zabezpečit to, že vlastně lamino se co nejméně poškodí, jak při vstupu, tak hlavně při výstupu toho vrtáku ven. Jo, takže to je, co se týká vrtání. Dále procvičíme a vytvoříme kapsy. A to zase podle kování, které máme vlastně zakoupené. Vybral jsem takhle k dvířkům takovéto kování, které má následující parametry. Je zde vidět, že průměr té kapsy, to kolečko bude 35 mm, vzdálenost kapsy nebo střed kapsy vzdálený od kraje dílce je 21,5 mm a hloubka té kapsy je 12 mm. Tohle to jsou zase parametry vlastně toho samotného kování, které si koupíte někde v krámě a většinou u toho kování tyhle si parametry máte. To nejsou věci, které byste měli znát nebo musíte znát z paměti, protože každé kování může mít odlišné parametry. Jo, takže je důležité vždycky podle konkrétního kování, které budete používat, použít konkrétní hodnoty, které jsou u toho kování nastaveny. Takže já si teď vytvořím kapsu a podle těchto parametrů. Takže kapsa se dělá zde, tady pod pilovým kotoučem. Vyberu si frézování vertikální kapsy a vytvoří se mi tady takovejhle velký zelený zavoblený obdélník. Tak v první fázi jsou rozměry, respektive pozice té kapsy, kterou budu nastavovat až ke konci, protože nejdřív je lepší udělat velikost té kapsy a pak teprve řešit umístění. Velikost kapsy máme zde a kapsu jsem tedy říkal, že podle toho technického výkresu potřebuji udělat kolečko o průměru 35 mm. Jak to tedy udělám? Mám tady nějakou šířku, mám tady výšku a mám tady zaoblení. Já tady musím v podstatě z tohoto zaobleného obdélníku udělat kolečko. Udělám to jednoduchým způsobem a to tak, že vlastně vytvořím čtverec o délce hrany strany těch 35 mm a zaoblení použiju velikost půlku délky hrany toho čtverce. Jednoduše si vysvětlíme, tady napíšu tedy 35 a ten obrazec mi zmizel, protože tady mám moc velké zaoblení. Když si do zaoblení dám nulu, tak tady budu mít obdélník. Do výšky dám taky 35 mm a vidíte, že tady mám čtverec, což by určitě to cencečko nebylo schopné udělat, protože takhle ostré rohy prostě na to nemáme nástroj. No a tady do toho zaoblení, abych mohl udělat kolečko, potřebuji napsat polovinu hodnoty toho délky té hrany. Mám dvě možnosti, buď to si to vypočítám a vím, že to je 17,5 mm, anebo se mi nechce počítat a napíšu 35 děleno dvěma. Když si to odentru, udělá mi to kolečko a když si najdu takhle sem, tak ono mě to, ten program to vypočítá. Takže se s tím nemusím trápit, nemusím hledat kalkulačku. Takže to je, co se týká pozice, teda tvaru té kapsy. Dále si nastavím hloubku kapsy. Podle zadání tam bylo 12 mm.
Určitě bych si tady dal do těch schodů, vzhledem k tomu, že to bude lamino, tak klidně můžu dát jenom dva přísuvy, že půjdu po 6 mm. A zase si vyberu vhodnou frézu podle toho, kterou mám. Většinou se na to používají prostě diamantové frézy. Pokud mám takhle všechno nastavené, tak si teď pohraju s tou pozicí. Ještě jednou se podívám na ten technický výkres a vidím, že vzdálenost od kraje je 21,5 mm. Takže já si dám výšku v Y 21,5 mm, což v tomto případě je jednoduché, protože ta vzdálenost je do středu kapsy a stejně tak je udávaná i tady u toho technického výkresu, takže nemusím nic přepočítávat. Co se týká vzdálenosti od kraje dílce, tak tam se to standardně dává nějakých 90 mm od kraje, od spodní hrany dílce a to samé je i od vrchní hrany dílce. Takže pokud mám tuto kapsu připravenou a zkontrolovanou, zase se radši kouknu z boku, vidím tady nějakou hloubku kapsy, vidím její rozměry, vidím, že mám nastavenou teda správně hloubku, správně přísuny a použitej nástroj frézu, tak si myslím, že ta kapsa je teda v pořádku a zase, pokud budu dělat úplně stejný druhý dílec, tak už to nebudu po druhé vytvářet, ale jednoduše to zdupliku přes pravé tlačítko, kliknu na frézování kapsy, duplikace, vytvoří se mi kapsa na stejném místě. A do x-ové pozice dám akorát L minus 90 a vytvoří se mi totožná kapsa na druhé straně. A kapsu mám vytvořenou. No a poslední část, kterou si zde vytvořím, tak je ještě vytvoření polodrážky. A ta je například z důvodu toho, že to můžou být dvířka třeba pro promičku a je potřeba v nějakém prostoru mít prostě skosenou nebo odebraný materiál, třeba proto, aby se ty dvířka daly otevírat kvůli spodnímu rantlu nebo vrchnímu rantlu, prostě někdy je potřeba tam mít i polodrážku. Takže já bych v tomhle tom případě dělal to, že polodrážku vytvořím tadylec na dně, právě proto, aby se ty dvířka dali dobře otevírat a vytvořím si tady teda polodrážku neprůběžnou, aby jsme si i víc procvičili tu neprůběžnou polodrážku, protože ta je těžší. Vytvořím si teda znova nový počáteční bod a mám teda ještě tady napsaný, že je ta polodrážka musí být vzdálená 20 mm od kraje. Jsem napsal do špatné hodnoty. Tady 20 mm od kraje a je přes celý dílec. Takže udělám zase čáru a do B minus 20. Takže mám tady polodrážku. Jak jsme zvyklí, udělám si ještě znova v hodnotě 20 druhý bod a z nich si udělám čáru, třeba stačí 50 mm, jenom čáru pomocnou. Tak vytvoříme si tedy polodrážku o rozměrech 13 mm do hloubky a 5 mm do dílce. Vezmu si tedy opět frézu vertikální a začínám v počátečním bodě a budu končit na konci té čáry. Vytvořil jsem si teďka polodrážku a jednoznačně vím, že polodrážka neprůběžná musí mít nájezdy vždycky kolmo, nájezd a kolmo, výjezd. To je základ a teďkon vidím vlastně tu samotnou polodrážku a musím jí nastavit ty hodnoty. Takže abych to dobře nastavil, tak si změním úhel pohledu. Určitě si to přizumuju a budu řešit ty parametry.
Říkal jsem, že potřebuji do hloubky 13 mm. To znamená, že v Z-ku musím odebrat 13 mm materiálu. Mám několik možností, jak to udělat. Když si dám zde nulu, tak vidím, že vlastně fréza mě odebere celé množství úplně celého dílce. Já teda, abych věděl, jak mám počítat, tak se musím dostat sem nahoru a od toho odečíst těch 13. Jednoduché, dám si sem Dčko, což jsem vlastně na vrchu toho dílce, a od něj odečtu 13 mm. A jednoznačně vidím, že odebírám 13 mm. Druhá varianta je, že vím, že Dčko je 18 mm, 18 minus 13 je 5, takže tady můžu mít i hodnotu 5. Minus 5, pochopitelně. Ne, plus 5, pardon. Takže tady budu mít hodnotu 5. Záleží na tom, jak se vám to lépe, s čím se vám lépe pracuje, ale vzhledem k názornosti já preferuju D minus 13, aby to pro vás bylo jasnější. Ale říkám, je mi to jedno. Co se týká odběru materiálu, tak zase zde se můžete podívat, kam je plus, kam je minus, takže já si dám minus 5 mm podle zadání. A teďka by mě ta fréza měla odebrat 13 mm do hloubky a 5 mm do materiálu. Tedy si přehodím zase ten pohled, tak vidím, že mi teď ta fréza přesahuje přes tu pomocnou čáru. Proto potřebuji ještě délku té frézy zkrátit, aby ta polodrážka byla dostatečně dlouhá. Aby se mi to upravovalo snáz, najdu si na záložku zobrazení, zobrazím všechna obrábění a vidím tady všechny frézy. Fréza s obrysem by se mě teď pletla, proto si ji tady vypnu a budu pokračovat pouze s frézou na polodrážku a nakonec hlavně nesmím zapomenout si tu frézu na obrys zase zapnout. Takže vrátím se do frézy a teďka musím upravit vlastně tu čáru, po které ta fréza jede. Takže vrátím se na bod 2.0, na kterým frézování začíná, jsem na 20 a budu zde zase přidávat. Dám třeba plus 5, přizumuju si to a vidím, že to nestačí, tak můžu dát dalších plus 5. A to už vypadá, že jsem se trefil a našel jsem tu hodnotu, takže vidím, že jsem vlastně přidal 10 mm. Klidně si to můžu přepsat na 10 mm. To samé ještě musím udělat z druhé strany. Takže když tady mám B minus 20, tak napíšu ještě minus 10 a mám tam B minus 30 a fréza je v tuhle tu chvíli nastavená tak, jak bych si představoval. Tak vrátím se tedy do nástrojů, aktivuju si znovu frézu na obrys, zkontroluji si radši ještě jednou všechny parametry podle zadání, podle technického výkresu, podle všech parametrů, které mám nastavené a pokud je všechno správně, to dílec je připravený a můžu jít na CNCčko, respektive pak bych ještě nasadil přístavné zařízení, zgeneroval program a mohl bych jít na samotnou práci. Ale to si budeme ukazovat zase ještě v dalších hodinách. Takže pro dnešek je to všechno. Já vám děkuji za pozornost a přeju vám krásný den.